Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otevírat kontroverzní témata 13. komnaty a dneska možná taky ledničky. Za to, že se ve studiu cítíme jako doma, děkujeme partnerové podcastu INEX. A pokud vás něco zaujalo, můžete navštívit jejich showroom na Pražských vinohradech, anebo se podívat na web INEX.CZ. Mým hostem je Miloslav Šindelář, spoluzakladatel Institutu moderní výživy, nutriční terapeut. A člověk, který si sem dneska jako jediný vyběhl po schodech a nepřijel výtahem. <laughs> Super, děkuji moc za pozvání, vážím si toho. My děkujeme za účast. Kdykoliv něco zveřejním o obezitě, tak se ty reakce lidí řadí spíš mezi kontroverzní až negativní. Čím to je? Je to velmi citlivé a kontroverzní téma a myslím si, že to je i díky dnešní hyperkorektní době, že. Dneska už nemůžeme veřejně říct na nějaké otázky a na nějaké témata pravdu. A prostě jak to je, takže myslím si, že to je hlavně i kvůli tomu. Může to být i tím, že obezitu pořád málo vnímáme jako nemoc a bereme ji spíš jako nějaký estetický nedostatek, který vyřeší self-love uh -huh. a tím pádem uh, trošku odmítáme tu prevenci a to, že se to opravdu má a dá léčit? Uh -huh. To je další ten problém, že běžná veřejnost pořád nebere obezitu jako nemoc. Možná i někteří odborníci dokonce neberou jako nemoc, ale my, když se podíváme třeba na tu mezinárodní klasifikaci nemocí, tak obezita má svůj číselný kód, takže Bere se jako nemoc, měla by se brát jako nemoc a možná by to trošku i změnilo pohled běžné veřejnosti na ty problémy, které jsou s obezitou spojeny. A ono tam opravdu k ním dochází. Obezita opravdu není benigní a vede k mnoha závažným komplikacím a zkracuje život v těch extrémních případech, podle nějakých dat a statistik, až o 10 let. Uh, ono se o tom začalo podle mě víc mluvit v covidu, kdy se taky objevil pojem pandemie nebo epidemie obezity. Uh -huh. Uh, tak jak na tom jsme s nějakými čísly a fakty? Uh -huh. a celkem bledě. I když se podíváme třeba v rámci Evropy, tak Česká republika, ať co se týče právě té zmíněné obezity nebo spotřeby tabákových výrobků, alkoholu, je většinou úplně někde jako na spodu v těch statistikách, respektive na vrcholu, když to bereme uh, od těch nejnezdravějších zemí v Evropě. V některých číslech nás překoná třeba Británie z hlediska těch dát ohledně obezity a podobně, ale když se podíváme konkrétně na tu Českou republiku, tak můžeme říct, že v dnešní době je více jak polovina obyvatel obézních anebo trpí nad váhou. A když se podíváme konkrétně na tu obezitu, to znamená, která je definovaná jako nadměrné zmnožení tukové tkáně, BMI na 30, tak Obézních lidí je v České republice zhruba 20 Trošku stolejší u mužů, u žen, u mužů je trošku více ta obezita zastoupena. Zde jste uh, zmínil BMI index. Uh, do jaký míry je to ještě nějaký validní ukazatel? Protože uh, Světová zdravotnická organizace s ním pořád pracuje. Uh -huh. Téměř ve všech průzkumech se vlastně určuje ta míra obezity nebo nadváhy podle BMI, ale. Zároveň ty nejnovější průzkumy už to považují za trošku překonaný ukazatel, mm, tak jak mm. se v tom teda zorientovat? To je dobrá otázka. Pořád samozřejmě na té populační úrovni je to dobrý prediktivní ukazatel třeba nějakých zdravotních rizik a podobně, proto se používá. Je hlavně jednoduchý, stačí nám opravdu jako výška a váha, podle toho dostaneme BMI a opravdu se ukazuje, že na té populační úrovni funguje. Ale když se potom podíváme na ty jednotlivé lidi, tak tam potom máme samozřejmě ty limitace. To znamená, nerozlišuje to BMI mezi třeba poměrem tukové tkáně a svalové hmoty. Takže typicky u sportovců, když by tady seděl nějaký kulturista 100-110 kg, převážně ve svalech 50% svalové hmoty, tak samozřejmě to BMI mu vyjde taky, že je třeba v prvním stupni obezity, ale když se podíváme na poměry jeho tukové a svalové tkáně, tak ta tuková tkáň tam bude zastoupena opravdu jenom velmi minimálně. Takže na obecné úrovni, u obecné populace Řekněme, že pořád má nějaký význam prediktivní a je to prognostický faktor, a, ale potom na tom individuálním posouzení vždycky záleží jako více. Vždycky, když třeba já vidím nějakého člověka, tak vlastně mu dělám třeba analýzu tělesné kompozice, kolik má těch svalů v těle, kolik má té tukové tkáně v těle, protože je to samozřejmě potom víc objektivní a prediktivní. My už dneska máme k dispozici spoustu modernějších metod k tomu, jak vlastně určitě ten člověk je jako fit, i přesto, že třeba je trochu silnější, řekněme, mm -hmm. abych teda taky byla korektní. A dá se pracovat s rozbory krve, dá se pracovat s makrobiomem. Používá se to běžně? Co je ještě dobrý faktor, který často zjišťujeme u našich klientů, tak je třeba obod pasu který souvisí právě s tou centrální nebo abdominální obezitou a ta je více riziková než třeba ten druhý typ obezity, který je víc, víc, jako zastoupen u žen, kde ta tuková tkáně hlavně v oblasti stehen, boků a zadečku a samozřejmě tam je to potom lepší z hlediska třeba nějakých metabolických rizik než ta riziková tkáň v oblasti pasu, kde je to spojeno s tou centrální obezitou. Ale vždycky na toho klienta na toho pacienta bychom měli nahlížet komplexně. To znamená, nejde jenom o jedno číslo, o bodu pasu, nejde jenom o to jedno číslo BMI. Vždycky bychom se měli dívat i na celkovou anamnézu, na ten jeho životní styl, jestli kouří, jestli pije alkohol a případně i na další testy. I třeba z hlediska krevních testů, lipidové markery a podobně, lipidový panel, aby jsme zjistili třeba riziko srdečního nemocnění, což je taky vlastně velkým problémem u obezity, protože většinou lidé s obezitou mají Uh, vyšší riziko kardiovaskulárních onemocnění, to znamená srdečně nich onemocnění, vyšší riziko krevního tlaku, uh, mají vyšší riziko diabetu třeba druhého typu. A o čem se třeba méně mluví je to, že mají vyšší riziko i rakoviny. 13 různých typů rakoviny je přímo spojeno s obezitou. Takže obezita opravdu není, není jako benigní. A to jsou jenom ty metabolické komplikace. Můžeme tady mluvit ještě o těch mechanických komplikacích, jenom co způsobuje ta samotná hmotnost, ta samotná váha, protože je to samozřejmě obrovská zátěž na klouby a kosti těch pacientů s obezitou. A to samozřejmě samo o sobě také zvyšuje třeba riziko potom zlomenin v tom pozdějším věku a podobně. Takže, jak už jsem tady řekl, obezita opravdu není benigní. A tady s tím je často spojen jeden mýtus, a to je, že existuje takzvaný fit fat člověk, což je třeba člověk s nějakým prvním stupněm obezity, ale který se více hýbe, i třeba dělá na rekreační úrovni nějaký ten sport. A vy, když ho analyzujete, když mu třeba uděláte nějaký rozbor krve, když mu změříte ten lipidový panel, to znamená třeba HDL, LDL cholesterol, celkový cholesterol, tak tady ty markery vyjdou třeba jenom lehce zvýšené, nebo vyjdou, že jsou v normě. Ale je to jenom otázka času. Ty studie ukázaly, že opravdu u těchto lidí, kordy jsou mladší, tak oni mají ještě tzv. funkční kapacity, takže jejich tělo to dokáže kompenzovat tu nadměrnou hmotnost. Ale za pár let už to tak být nemusí a můžou vlastně spadnout do toho vyššího rizika, takže je to spíš jenom otázka času, než ten obézní člověk bude mít tady ty komplikace a to, to riziko je prostě zvýšené. No to je samozřejmě další věc, že se u obezity nebavíme jenom o tom, že může dřív ukončit život, ale že má výrazný vliv na kvalitu toho života. Mm -hmm dokud to ještě probíhá. A jaký jsou další největší mýty spojený s obezitou? Další mýty spojené s obezitou? asi třeba ta léčba. Na to se můžeme podívat, kdy v minulosti se často říkalo míň jez yes a více hýbej ale v dnešní době již víme, že to takhle úplně jednoduché není. A tím, že obezita je komplexní problém, je to opravdu velmi komplexní onemocnění, multifaktoriální, to znamená, je tam více těch faktorů, které zvyšují ty rizika obezity, to znamená, není to často o jednom jediném třeba genu s výjimkou některých velmi zácných typů obezity, které jsou podmíněny třeba jedním genem, označuje se to jako monogenní obezita, ale budeme se bavit o těch 99,9 dalších případů, a tam opravdu je ta obezita multifaktorální, takže jinými slovy, k té obezitě musíme přistupovat také komplexně. Ta terapie by tedy měla být komplexní a multidisciplinární, to znamená, měl by tam být lékař, obezitolog, zkušený, a měl by tam být nutriční terapeut, psycholog, případně nějaký trenér, sociální pracovnice, případně i psychiatr, protože obezita je také častěji spojená s některými duševními onemocněními. Zmínil jste uh, genetiku. Já jsem se na tuhle otázku, co je největší mýtus v oblasti obezity, ptala uh, i diváků a posluchačů. Uh, jeden z nich byl, je to genetický, my to takhle máme v rodině. Uh, jeden z častých byl, uh, kdyby chtěli a snažili se, tak můžou být taky hubený. Případně uh, je to dítě, ono z toho ještě vyroste. Jo, jo, jo. To jsou přesně ty časté mýty. Já když začnu tím posledním, tak to dítě ve většině případů z toho bohužel opravdu nevydosté. Tady to byl historicky, to bylo také to tvrzení našich babiček, že on je trošku oplácen, on z toho vyroste, ale to platilo možná někdy v minulém století, ale v dnešní době už to bohužel neplatí. Podle těch dat, co máme, tak se ukazuje, že 80 až 90 dětí, které jsou obézní nebo mají nadváhu, tak si tady ty nadbytečná kila přináší i do dospělosti. A samozřejmě se všemi riziky, co to potom přináší. Možná se o té dětské obezitě tady budeme ještě bavit, což je téma samo sobě. A, takže tohle je jeden z těch dalších mítů A samozřejmě Potom tam byl ten další mýtus s tou disciplínou a s tou silnou vůlí. My si musíme uvědomit, že opravdu na toho pacienta, na toho člověka s obezitou bychom se měli dívat opravdu jako na nemocného. A oni to mají prostě těžší. Samozřejmě záleží velmi i na nich, na těch jejich rozhodnutích, co každý den dělají. Takže já nikoho nechci zbavit té osobní odpovědnosti. neříkám, že z to může jenom prostě prostředí. Neříkám, že z to může jenom rodina. Je to, je to vždycky o tom jednotlivci, ale to jsou hrá kombinace všech těchto faktorů. A je pravdou, že když je jednou člověk obézní, tak po celý život už to bude mít těžší. A bude muset víc na sobě pracovat, bude se muset víc hýbat, než třeba člověk, co nikdy obézní nebyl. Takže je pravda, že to mají těžší. Tady v tom smyslu. No, a když teda není obezita dědičná a je souhrou víc faktorů, tak čím je teda daná? <laughs> tak je to samozřejmě, neříkám, že není vůbec dědičná. Nějaká složka, nějaký podíl té dědičnosti tam je. Ukazuje se, že když máte dva rodiče, které, kteří jsou sami obézní, tak potom to jejich dítě je také častěji obézní. I třeba když máte jednovačná dvojčata, to znamená, mají stejný genotyp stejnou genetickou informaci, tak také je tam, i když třeba žijí odděleně, tak je tam vyšší riziko u obou dvou, i když se stravují odlišně, že budou také obézní. Takže ty data nám ukazují, že ta obezita může být dědičná zhruba z 10, 20 až do nějakých 50 Ale samozřejmě nemůžeme snižovat míru toho podílu vlastně z hlediska třeba našeho okolí, z našeho prostředí, kde žijeme a z hlediska i rodiny, která má na tom také samozřejmě obrovský podíl. Takže je to kombinace všech těchto faktorů. Je to rodina, je to jednotlivec, jsou to genetické faktory, které nemůžeme samozřejmě ovlivnit a je to také samozřejmě prostředí. V dnešní době se říká, že žijeme v obezdokenním prostředí, že všude kolem nás je ta reklama, jsme obklopeni těmi ultra zpracovanými potravinářskými produkty, které jsou velmi bohaté na energii, velmi chudé na nutrienty a jsou velmi dobře udělané, nadizajnované, tak, aby nám chutnali a tak, abychom tolik nevnímali ten pocit sytosti a proto se jich tolik jako přijdáme. Takže je to opravdu komplexní problém. Na obezitogenní prostředí jsem se chtěla zeptat, tak to už můžeme přeskočit, ale zmínil jste reklamu. Do jaký míry má ať už teda zobrazování, dejme tomu plus size modelek nebo reklama na energetický nápoje, na sladký nápoje, do jaký míry to ovlivňuje chování té populace a mělo by třeba smysl to regulovat? Mm -hmm. Takhle. Do jaké míry? Nedokážu to úplně vyčíslit. Ty studie nejsou úplně jako homogénní, nemají stejné výsledky a těžko se tohle prostě zkoumá. Jak odlišíte to, co je vliv ještě rodiny? Co je vliv těch samotných potravin a co je vliv reklamy. Prostě velmi těžko se to potom vyhodnocuje, ale obecně se dá říct, že reklama má velký vliv a má velký vliv hlavně právě třeba na ty děti, které nejsou tak dobře ještě vycvičené v tom kritickém myšlení. Sledují často influencery, kterým doporučují nějaké sladké energetické nápoje, nějaké velmi nevhodné varianty třeba nějakých těch zpracovaných potravin. Takže potom je tohle také problém. A já obecně nejsem zastánce toho, aby stát tak moc zasahoval do života člověka, ale tady se ukazuje, že v oblasti toho zdraví v oblasti třeba té obezity nějaký zásah bude nutný a ukazuje se na druhé straně, že ty zásahy státu právě fungují. Můžeme si změnit třeba sugar tax, což je spotřební daň na konzumaci cukru, která velmi dobře funguje. myslím si, že v nějaké míře už to funguje právě třeba v Británii, v nějaké míře to funguje i třeba v Mexiku, což je jedna z těch nejnezdravějších zemích na světě. A tam opravdu to má smysl. A ukazuje se, že když se zdraží tady ty výrobky, tak potom ti lidé je samozřejmě méně budou konzumovat a má to nějaký smysl. Protože v dnešní době je velmi těžký, aby ten jednotlivec nějak jakoby v vozok porazil to prostředí, aby zůstal kritický k té reklamě, aby si třeba kupoval ty vhodné varianty, protože, jak jsem říkal, ty ultraprůmyslové zpracované potraviny, neplatí to pro všechny potraviny záleží na tom průmyslovém zpracování. Někdy je i ten proces průmyslového zpracování benefitem, takže zase nechci všechny UZPP házet do jednoho pytle, jsou ty ultra zpracované potravinářské produkty, ale obecně opravdu se ukazuje, že se jich mnohem snáze přejíme a potom samozřejmě přestřelíme tu energii, dostaneme se do toho kalorického nadbytku a přibíráme na té hmotnosti. Takže to je velmi zase komplexní otázka a problém. Jsem si toho vědoma, ale hmm. ptám se na to právě proto, že já jsem taky spíš jako příznivce osobní zodpovědnosti. Na druhou stranu jsem zaznamenala na vašich sociálních sítích, že jste celkem nedávno byli v poslanecké sněmovně a řešili jste, co právě může stát v oblasti zdravého životního stylu a výživy udělat. Tak jaký jsou ty nástroje, kterými třeba by se do toho dalo zasáhnout, nebo který podle vás by byly vhodný? Hmm. Tak ukazuje se, že. Fungují nejlépe zhruba tři základní nástroje nebo tři základní přístupy. Samozřejmě ten první, podle mě by to měl být ten základ, to je přesně ta osobní odpovědnost. Převzít opravdu odpovědnost za svoje zdraví, právě třeba za svoji hmotnost. A to je vlastně ta práce s tím jednotlivcem. Měli bychom ho edukovat, měli bychom mu vysvětlovat třeba ty rizika, měli bychom ho edukovat tak, jak se to, dělá, jak se to dá dělat lépe, jak by měl třeba se hýbat, a podobně, takže to je ten jednotlivec. A potom se můžeme podívat na to, na to prostředí. Ten druhý přístup je vlastně regulace. To znamená, můžeme regulovat právě třeba tu reklamu, můžeme regulovat ty potravinářské firmy, tlačit na ně, aby, a tlačit samozřejmě na spotřebitele, aby zlepšili... A ty ingredience a složení těch jejich výrobků, aby tře, třeba snižovaly množství nasycených tuků, aby snižovaly množství jednoduchých sacharidů, přidaných cukrů v těch potravinách, celkový obsah energie, aby prostě zvolili lepší receptury a varianty těch potravin. A potom samozřejmě můžeme jít na to tou spotřební daní. A můžeme zdanit právě třeba nějaké ty přidané cukry, můžeme zdanit nějaké ty ultraprůmyslové zpracované potraviny, což samozřejmě není ideální, ale je to až taková ta poslední možnost za mě. Ale ukazuje se potom, že ve světě to velmi dobře funguje a opravdu to potom vede k tomu, že ti lidé nebudou tady ty v fuzovkách nevhodné potraviny konzumovat tak často a nebudou tak často přibírat a zlepší se jich zdraví. Když se podíváme na to, jak se stát zatím k tomu staví, když se vezmu třeba jídlo v nemocnicích nebo ve školních jídelnách, myslíte si, že se v dohledné době v tomhle směru něco zlepší? Jo, jo, myslím si, že se to posouvá. Já jsem celkem tady v tom optimista. Samozřejmě není to ideální. Narážíme tady na spoustu dalších faktorů, které to komplikují. Ten největší faktor je asi jako cena, a, ale myslím, že postupně se to zlepšuje. I třeba to stravování ve školách, zadiska pamlskové vyhlášky, to stravování v nemocnicích, jde tam prostě větší, větší výběr. A zase, já tady úplně nechci, já jsem sám nutriční terapeut, a byl jsem často jako na praxi v nemocnici. A zase, když ten člověk je tam opravdu pár dní, tak ta strava ho jako nezničí. To, že tam prostě má rohlíky. A naopak třeba potřebuje tu energeticky denzní potravu, kde je hodně energie, aby prostě nasytil to své tělo, které třeba po operaci a podobně. Takže není to ještě úplně ideální, ale zlepšuje se to a myslím si, že je to je na, na dobré cestě. A my se právě snažíme to trošku jako pušovat a právě proto jsme teďka i nedávno byli dvakrát v Poslanecké sněmovně. Já tam teď budu mluvit na dalším kulatém stolu a budu se snažit tam více tlačit tu výživu. Aby i státní organizace se možná na ně více zaměřily, protože je to je jeden jako z těch největších preventivních faktorů. Když se zase podíváme na statistiky, na preventabilní úmrtí, to jsou ty úmrtí předčasné, kterým dokážeme zabránit. A ta nesprávná výživa, a i třeba obezita, i na těch prvních příčkách jsou to všechno vlastně faktory nebo rizikové faktory, kterým dokážeme vlastně zabránit a velmi dobře je ovlivnit. Z mýho pohledu by asi na prvním místě té prevence měla být právě ta edukace. Ideálně už třeba jako na prvním stupni základní škol, možná ještě dřív, protože přece i když to dítě má teda ten nesprávný vzor z té rodiny, kde podle mě se velmi těžko posuzuje, jestli to je genetika, a anebo jestli opravdu to je jako ten životní styl té dané rodiny, tak právě ta škola by mu možná mohla pomoct na to získat trošku jiný náhled, který třeba prostě doma neuvidí. Mm -hmm. Jo, je to tak. Jo, ta edukace je další problém. A jak jsem rozmiňoval ty tři faktory, co vlastně můžeme udělat, tak jedním z těch faktorů byla právě ta edukace toho jednotlivce a měli bychom začít co nejdříve, to znamená nejlépe už opravdu třeba o těch mateřských školek, o těch základních škol, aby tam byla prostě výživa třeba jako samostatný předmět. My chodíme často do škol, my tohle děláme jako pro bono aktivity a v minulosti jsme i měli projekt a vzdělávali jsme pedagogy na základních školách, právě aby mohli ty vědecky podložené informace o výživě, o zdravém životním stylu potom předávat dál těm svým studentům a žákům. Takže tohle vidím zase jako velmi zásadní a což by potom mohlo ozdravit celou tu populaci. Takže vidím tohle jako další velký problém a velmi účinné řešení, jak vlastně předcházet třeba té epidemii nebo spíše pandemii té obezity. Měli bychom začít prostě o těch rodin a o těch nejmenších právě na těch základních školách nebo v těch školkách. Super, souhlasím. Vy jste zmínil ještě zajímavou nebo zajímavou, no, věc, která je asi celkem logická, že velký vliv na to má ta cena. Je to tak asi nejenom na úrovni toho státu, ale i na úrovni těch jednotlivců. A když se teďka bavíme poslední rok, možná i víc o tom, že potravené extrémně zdražily díky inflaci, jaký dopad má tohle na, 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 tu, na to stravování, na ten životní styl, úplně mm -hmm. jako běžné rodiny? Mm -hmm. Zase myslím si, že ty statistiky úplně ještě nejsou, protože je to relativně brzy od toho zvýšení těch cen vlastně od uh, někdy z začátku toho covidu v roce 2021. Takže si myslím, že jsme uh, že ještě ty statistiky nebo ty data úplně nemáme ohledně chování těch zákazníků, nebo aspoň já je neznám, ale myslím si, že samozřejmě ten dopad uh, se dá předvídat, jakože bude velmi, velmi zase negativní a ono zase je to více, souhra více faktorů, které se navzájem jako kombinují a potenciují. Samozřejmě, když byly lockdowny, z hlediska covidu, tak lidi byli více doma, děti byly na, vlastně školní, na domácí výuce a seděli jen u počítače celý den a koukali na ty, na ty videokoly, na ty zoomy a podobně. A potom samozřejmě na druhé straně tady to zdražení nejenom potravin, ale těch základních věcí, jako třeba energie a podobně, takže myslím si, že to, se to potom ještě velmi negativně promítne do toho zdraví populace. My se týče třeba obezity, tak poslední data máme někdy z roku, toho, z roku 2021, takže ty aktuální data úplně nemáme, ale myslím si, že se to bude zhoršovat a ten trend bude jako negativní i kvůli těm dalším faktorům, co se teď vlastně sešly naraz. No, mě obecně často lidi píšou, že Vlastně na to má vliv, jestli je člověk chudší nebo bohatší, protože bohatší lidi mají víc možností, jak dosáhnout té štíhlosti, řekněme, nebo jak vlastně žít zdravěji. Souhlasíte s tím? Mm -hmm. Bohužel souhlasím, no. Bohužel souhlasím. Tam, když se podíváme zase třeba na ty studie, které se dívaly na uh, ty nízkopříjmové kategorie lidí a tam se ukazuje, že se tam zároveň vyskytuje i malnutrice to znamená hlavně podvýživa. A na druhé straně se tam vyskytuje právě obezita, protože tito lidé, co si nemohou dovolit, řekněme, ty kvalitní potraviny, a nemají tolik času třeba na pohyb, na sport, na vlastní zájmy, nemají vůbec třeba čas se o to jako více zajímat, že jo? A takže potom se tam vyskytuje obezita i ta podvýživa zároveň, protože oni třeba preferují ty ultraprůmyslově zpracované potraviny, které jsou nekvalitní a které jsou obecně vlastně v fuzovkách nezdravé, obsahují více energie a tím pádem vlastně potom přibírají. Takže neplatí to tak, že chudí lidé by byli v dnešní době jenom vlastně pod vyživení, že by měli vlastně nízké BMI, ale vyskytuje se tam vlastně zároveň i ta obezita díky té preferenci těch nevhodných potravin, které jsou vlastně velmi bohaté na tu energii. Ale zase bych tady nechtěl říct, že to nejde. I když máte třeba nižší příjem, tak můžete vybírat ty potraviny, fuzovka, které jsou levnější, ale stále jsou velmi bohaté na nutrienty a řekněme, že jsou velmi vhodné do toho jídelníčku. Takže neříkám, že to vůbec nejde, ale je to prostě těžší. Musíte umět více vybírat, více hledat a možná je více jako pracovat s tou finanční gramotností a podobně. Takže asi tak, no. Trošku se možná vracíme k tomu, jestli uh, lidi v běžné populaci vědí, který potraviny jsou bohatší na nutrienty a který ne. Mm -hmm. Já se uh, třeba často teďka setkávám u různých uh, výživových influencerů s tvrzením, že neexistuje nezdravé jídlo, neexistují nezdravé potraviny, že vlastně všechno je úplně v pohodě, záleží akorát na množství. Uh, není to potom tak, že ty lidi vlastně si řeknou, tak já se o to jako nebudu vlastně moc zajímat, protože já můžu jíst, co chce, když to nebudu jíst v kuse? <laughs> já s tím tvořením částečně souhlasím, ale jasně, tohle může být ta druhá strana mince. Ono opravdu jako záleží na tom množství. Uh, já mám třeba takovej, takovou životní filozofii, uh, že bychom se neměli stravovat, někdo z nás, jako nějak extrémně. A to platí i pro tu extrémně, řekněme, nevhodnou stravu tak pro tu extrémně striktní stravu. Takže můj jídelníček je složen z 80% z těch velmi kvalitních, průmyslově nespracovaných potravin a těch 20% občas si také prostě dopřeju. Neříkám, že nikdy nejím nějaký fast food, že si nikdy nedám nějaké ty chipsy prostě jednou za měsíc u televize, takže já sám řeším, ale vždycky záleží na té míře. A tady to je prostě to paretovo pravidlo 80-20. A když je opravdu 80% vaší stravy v pořádku, tak můžete být úplně jako zdraví a můžete fungovat velmi dobře, i když si prostě jednou začal třeba na té narozeninové oslavě svojí babičky dáte nějaký ten dort nebo nějakou tu jinou méně vhodnou potravinu. Takže já s tím víceméně souhlasím, že neexistuje žádná vyloženě jako nezdravá nebo nebezpečná potravina, samozřejmě pokud není třeba skažená a podobně ale, ale vždycky záleží na tom, na tom množství a na té frekvenci té konzumace. myslím, že teďka se nám všem trošku ulevilo, že, <laughs> <laughs> že i tady mistr Tesař se občas stupne. Uh, Když jsme narazili na ty výživové influencery, sledujete nějaký? No, aktivně nesleduju, aspoň o tom nevím. Možná jako nějaký guilty pleasure, ale nechci nikoho jmenovat, ale spíše ty lidi nám to potom posílají aktivně, když opravdu nějaká ta influencerka nebo influencer. A tam šíří nějaké nesmysly nebo nějaké dezinformace o výživě, tak lidi nás na to upozorní, posílají to vlastně do zpráv a my potom se snažíme na to i třeba reagovat. Když je to něco vyloženě jako poškozujícího, tak se snažíme napsat třeba nějaký ten článek, natočit nějaký ten náš podcast a reagovat právě na tady ty dezinformace ve výživě, protože naše filozofie je taková, že když nějaký ten influencer řekne prostě A a není to pravda, tak my můžeme říct B také veřejně a zareagovat na to, abychom trošku jako vyvažovali a byli takovou protiváhou tady těm všem dezinformacím, mýtům a nesmyslům právě třeba ve výživě a zdraví. Taky už jsme se třikrát soudili, naštěstí jsme ty tři soudy vyhráli a vždycky to bylo kvůli našemu nějakému článku, že jsme vlastně uvedli na pravou míru nějakou tu dezinformaci a samozřejmě nějakým influencerkám a nějakým firmám se to úplně nelíbilo, že jsme na to takhle reagovali, ale naštěstí jsme všechny ty soudy jako vyhráli. To je zajímavý. <laughs> um jste mě úplně teďka vykolej. Je. A... Je, je my, my máme zase takovou myšlenku nebo takový směr, že a obecně tady v České republice ty oficiální orgány jsou velmi jako těžkopádné. Ono to velmi dlouho trvá, než na nějakou tu kauzu třeba zareagují, jestli vůbec. A samozřejmě pokud potom, když něco vydají, nějaký článek na jejich webu, což je vlastně další problém, tak si to přečte prostě 10 lidí my tím, že už jsme vybudovali za ty roky, co to děláme, nějakou tu sledovanost, takže my částečně můžeme být takovou tou protiváhou tady těm influencerům, který šíří některé dezinformace a mýty právě třeba v oblasti toho zdraví. No já, když jsem se totiž ptala svých followerů, koho bych se měla na tohle téma pozvat, mhm. tak se mi tam sešla opravdu široká škála men, ze kterých nad některými mě úplně jako lezly oči z důlku. A říkala jsem si, jak vlastně je to v dnešní době strašně těžký vybrat někoho, kdo bude mít nějakou relevanci, ideálně i nějaký vzdělání, protože opravdu žijeme trošku jako v postfaktické době a lidi to často vůbec nerozlišují a žijí v nějakých svých bublinách. Jak se dá s tímhle tím bojovat nebo jak vlastně těm lidem jako vysvětlit, co je dobře, kdo třeba šíří nějaký úplný bludy. Mně se teďka je teda jedna ta vaše soudní kousa vybavila. <laughs> a už jsem doma. Jo, jo. Tak jak třeba s tím tímhletím nakládat s tou zodpovědností influencerů? Tady je zase strašný problém, že v dnešní době opravdu žijeme v těch našich bublinách a tady to naopak ještě podporují ty algoritmy sociálních sítí, které nám nabízí ten obsah, který chceme konzumovat a který se nám samozřejmě líbí a se kterým souhlasíme. Takže z té naší bubliny je velmi těžké někam jako vybočit a podívat se třeba do té bubliny jiné, která ale může být jako pravdivá nebo pravdivější. Nebo může tam být více jako těch kvalitních informací, které jsou založeny na vědě, jsou vědecky podložené. Takže v dnešní době je tohle velmi těžké ale kdybych měl dát takové obecné rady a zásady, jak třeba poznat, jestli ten influencer nebo jestli nějaká ta influencerka, co sleduju na sociálních sítích, která třeba vypadá hezky, zdá se, že je příjemná a občas mi nabídne nějaký ten produkt, tak já bych si vždycky měl dívat i právě třeba na její vzdělání, jestli má nějaké oficiální vzdělání v oblasti třeba zdraví nebo té výživy nebo v oblasti toho, kde ona jako působí. Neříkám, že vzdělání úplně všechno. Může být kvalitní samozřejmě a velmi vůzoká vzdělaný člověk i bez oficiálního vzdělání, ale obecně prostě platí, že ten člověk, co má za sebou třeba nějakou tu vysokou školu v té dané oblasti, tak bude mít vlastně ty znalosti třeba na vyšší úrovni. Neplatí to vždycky, ale ve většině případů opravdu ano. Takže to je to základní kritérium. Potom bych se také měl dívat třeba se cílem, toho daného influencera nebo influencerky, jestli vás se třeba jenom informovat, nebo jestli vám spíše chce prodat nějaký ten produkt, jestli střídá spolupráce, jestli tenhle týden spolupracuje tady s tou firmou, ten další týden je to zase jiná firma, jestli vám prodává třeba nějaké zkratky, nějaké detoxy, nějaké zázračné procedury a podobně, takže pozor zase na tady ty zkratky, ve výživě bohužel nic takového není. A potom bych se měl také dívat na na to oficiální, jo, na to, jo, jestli... Ty informace, co předává, jestli jsou nějakým způsobem podložené, jestli je to třeba jenom její osobní zkušenost nebo její názor, jestli to myslí, anebo jestli ty informace, když týká zdraví nebo té výživy, tak by měly být vědecky podložené. A když napíše třeba nějaká ta influencerka nějaký článek, tak by opravdu tam měly být zdroje, z čeho vlastně čerpá, z čeho vychází, jestli to jsou oficiální organizace, jestli to jsou nějaké vědecké studie, anebo jestli zdroje tam vůbec jako nejsou. Byl by to takový red flag, pokud by tam ty zdroje vůbec jako nebyly. No já musím říct, že podle mě je to ale fakt v dnešní době extrémně těžký, protože i třeba uh, fakt jako hodně sledovaný zahraniční účet Haberman Lab, kde uh -huh. uh, jste ho teďka fakt čekovali a rozporovali některé věci, které on tvrdí. A myslím si, že to je pro spoustu lidí celosvětové opravdu jako autorita. Uh -huh. to, jak se v tom teda ještě líp zorientovat, protože to je člověk, který má tituly? Jo, jo, jo. Takhle. Haberman. Uh udělal úplně neuvěřitelně skvělou práci za covidu. On vlastně rozjel ten svůj podcast Haberman Lab v průběhu covidu, kdy lidi byli samozřejmě doma, dívali se na podcasty, poslouchali podcasty a podobně. Dělal skvělou práci v oblasti zdraví, informoval lidi, co mají vlastně dělat. Po chvíli nabral větší sledovanost než dokonce ty oficiální organizace, ale v poslední době já sám ho třeba poslouchám, když tam má nějakého zajímavého hosta, ale v poslední době se to začalo hodně jako zvrhávat, že je to spíše o těch spolupracích, že tam je segment, zdá se mi, že to je 10 minut jenom o těch doplňcích stravy, o těch spolupracích a podobně. Takže to už je jeden takový red flag. A bohužel ne všechny ty informace jsou úplně tak dobře vědecky podložené, tady potom zkouzáváme k tomu, že mně se zdá, že když tady ti influenceři, podcastři jsou na trhu dlouho, tak oni na trhu v ozovkách, tak v tom veřejném prostoru, tak oni potom hledají nějaké čím dál více kontroverzní témata, aby ten dosah se ještě zvýšil, aby jim ty čísla neklesaly a potom to možná k tomu, že ti to lidé jdou více, více, k těm alternativním metodám, k těm více kontroverzním lidem, zůstávají více kontroverzní lidi a to potom vede k tomu, že možná i třeba i nevědomky šíří některé nepodložené informace. Ale když bych se měl na Habermana podívat vlastně jako celkově, tak udělal skvělou práci 80% toho, co on říká, tak je naprosto naprosto skvělý, naprosto vědecky podložen, korektní, ale 10-20% občas tam někdo vystoupí a něco není pravda. Na druhou stranu, musím mu dát kredit a ocenit ho za to, že on často vlastně přizná, že se třeba mýlil. Já vím, že na něj reagoval Lane Norton což je jeden člověk, který se také zabývá výživou i více z toho fitness světa a on na Habermana zareagoval, že tohle prostě není pravda, Informa vědecky podložené informace, vědecké studie, důkazy jsou tady, ten vědecký koncenzus je tady a Haberman Lejna pozval do svého podcastu, ale protože Lejna má taky obrovskou sledovanost, a uvedli to na pravou míru, ale aspoň vlastně byl taký faktček a opravil to své původní mínění. Okay. Když se vrátíme k těm jednotlivcům, a úplně třeba konkrétně jsem člověk, který chce zhubnout, co je úplně to základní a nejjednodušší, co mám udělat? Kalorický deficit. Je to ten základ je opravdu o té fyzice. To znamená příjem výdej energie. Když budu v kalorickém deficitu, budu zákonitě hubnout. Když budu v kalorickém nadbytku, budu nabírat. Je to prostě fyzika, je to zákon termodynamiky, který platí v celém známém vesmíru. Takže když vám tady někdo bude tvrdit, že to je o nějaké sebelásce, že to je o našich hormonech, o inzulínu, že inzulín může za obezitu, že sacharidy nebo fruktoza můžou za obezitu, tak je to nesmysl. Můžou za to kalorie, přijídání, a ta energetická bilance, která je vychýlená ve prospěch toho energetického příjmu. Ale tohle je takový ten základ a pak je tady milion dalších faktorů, které ovlivňují právě ten příjem a výdej energie. Takže já neříkám, že to jenom o té fyzice, ale i třeba naše psychika ovlivňuje ten výdej a příjem energie, ovlivňují to samozřejmě naše hormony, Uh, ovlivňuje to samozřejmě to, jak se hýbeme a milion dalších faktorů naše prostředí, uh, pocit odměny že jo, a, a, stres a spánek a mnoho dalších věcí, ale všechny tyhle faktory právě ovlivňují to, že se budeme přejídat a nebudeme, nebudeme přejídat. Ale na základní úrovni je to opravdu o těch kaloriích. A když uh, jsem, což já jsem, úplně dezorientovaná v tom tématu, jo, v podstatě sotva vím, co jsou sacharidy, co jsou bílkoviny, jak si, když se do toho chci nějak dostat, nejjednodušší způsob, jak si můžu spočítat, jaký mám denní příjem energie a podle toho si ohlídat, abych taky měla ten výdej. Protože podle mě, nebo soudím podle sebe, lidi to dost často přecení, kolik vlastně vydali. Mm -hmm. Když si připadám, je vyčerpaná, přitom vlastně jako kroužky na hodinkách nejsou zavřený, jo, všechno jo, jo. špatně. Tak co jsou nějaký základní mm -hmm. takové parametry nebo pravidla, jak, jak vlastně si v tom udělat nějaký režim? Jasně, jasně. Já bych doporučil, když ten člověk je v tom úplně ztracený, když neví, co jsou bílkoviny, co jsou sacharidy, neví, co je příjem energie a podobně, jak si to spočítat, tak úplně to nejlepší je zajít s nějakým odborníkem, to znamená právě třeba nutričním terapeutem, anebo poradcem pro výživu, když ten člověk netrpí nějakým zdravotním problémem a většinou tento člověk dokáže nasměrovat. On k němu nemusí chodit celý život, ale minimálně pár konzultací by si jako na začátku měl zaplatit, protože tím ušetří spoustu času. Takže tohle je taková ta rychlejší cesta, za mě je i lepší cesta, protože potom ten člověk nemusí řešit, co jsou dezinformace, co je správně, co je špatně a podobně. Nemusí sklouzávat k takovým těm extrémním stylům. A potom tady máme tu druhou cestu a to je samozřejmě nějaké to kontinuální sebevzdělávání. Začal bych opravdu tu energetickou bilancí, abychom si třeba na několik týdnů začali zaznamenávat do kalorických tabulek nebo do jiné aplikace vlastně to, co za ten den přijmeme. přesně jak se zmínila, lidé velmi nadhodnocují svůj výdej energie, hodinky nejsou v tomhle přesné, a naopak podhodnocují ten příjem energie. Většinou potom třeba u obecních lidí se dělali studie, že oni podhodnocovali svůj příjem energie až o 50%. Takže říkali, že opravdu snědli půlku z toho, Těch kalorií, než co reálně potom přijali, ale tady to se týká i odborníků. Když se jí zeptali, kolik toho vlastně přijali, nutriční terapeutů a podobně, tak i nutriční terapeuté podnocovali svůj reálný příjem. Ty čísla už nebyly o 50%, ale bylo třeba o 20, o 15%, ale pořád obecně platí, že běžní lidé, lidé s obezitou i odborníci podnocují svůj příjem. Takže má smysl to prostě na začátku třeba exaktně spočítat a právě třeba těch kalorických tabulek, abychom zjistili, jak se to pohybuje, jestli přijímám prostě 2000 nebo 3000 kcal za ten den a možná zjistím, že přijímám mnohem víc a proto je to ten důvod, proč jako nehubnu. Takže je to úplně ten základ, ta kalorická energetická bilance, výdej, příjem energie. Potom bych se podíval na ty makroživiny, kolik vlastně bílkovin, sacharidů, tuků mám přijímat, Vycházel bych zase z těch oficiálních doporučení. Podělal bych se třeba na naše články, kde přesně tohle tam zmiňujeme. Přečetl bych si naší knihu, případně tu další, co teďka bude vycházet. Díval bych se na společnost provížů, což je tady pořád oficiální organizace v České republice. Tam zase se můžeme od těch jejich doporučení odrazit. Potom to byly ty makroživiny, pak bych se podíval na mikroživiny. Jsou vitamíny, minerální látky, stopové prvky, zase kolik jich mám přijímat, co možná třeba bych měl suplementovat z hlediska třeba vitamínu D, protože většina populace je deficitní z hlediska D. A potom na samotné špice té pyramidy, když jsem tady vyjmenovával ty jednotlivá patra, to znamená energetická bilance, makroživiny, mikroživiny, tak úplně na samotné špice pyramidy by byl vlastně nutriční timing na časování jídel v průběhu dne. Zase u běžné veřejnosti tohle nemá moc smysl řešit, je taková ta třešnička na dortu. Tam je důležité, aby tam byla nějaká ta pravidelnost, aby třeba lidé snídali, protože se ukazuje, že když přijmou více kalorií v první polovině dne, tak se lépe stravují v té další polovině toho dne a nepřijdají se třeba večer, když přijdou domů z práce. A potom samozřejmě vedle té pyramidy, ohledně té výživy, tak bych se samozřejmě zaměřil i na ty další faktory. Jestli mám dostatek pohybu, jestli mám dostatek spánku, protože spánek také velmi zásadně může ovlivnit ten příjem kalorií. Ukazuje se, když jsme vystaveni spánkové depravaci, stačí opravdu jeden den se špatně vyspat, tak ten následující den přijmeme podle těch studií asi o 600 nebo 800 kilokalorií více, než ti lidé, co spí dostatečně. Takže i třeba nedostatek spánku může potom vést k obezitě. <laughs> jo, jo. Takže jenom na začátek. Já mám dneska docela tě. slušně našlápnutý, myslím. No. Uh... Já teď s malým dítětem taky, no. no. <laughs> ale občas to prostě nejde, takže musíme se zaměřit spíše na ty další faktory, které potom můžeme ovlivnit, jako je třeba pohyb. Ukazuje se, když máme špatnou noc, ale ten následující den jdeme cvičit, jdeme sportovat, když si dáme nějaký ten intenzivnější trénink, nějaký hit nebo i ten silový trénink, tak snížíme ty negativní dopady nedostatku toho spánku. Takže to mám prostě zkusit předcvičit. <laughs> jo, jo. Samozřejmě zase v rozumné míře, ne, ne abych jako spal dvě hodiny denně a potom šel ještě na tři hodiny do fitka. Jakože zase vždycky musíme poslouchat ty naše pocity toho těla. Když to vůbec jako nejde, když se fakt jako necítím, tak samozřejmě nepůjdu cvičit, ale když to jde, když se cítím třeba dobře, i když jsem spal málo, tak samozřejmě jdu se zasvědčit. Ještě bych se trošku zdržela u nějakých jako aktuálních nebo dostupných diet. Uh, z toho, co pozoruju ve svém okolí, tak teďka takový největší trendy jsou přerušovaný půst, keto-dieta mm -hmm. uh, nevím, jestli mě napadá ještě vlastně něco. Uh, obě jsou, nebo vlastně asi všechny jsou založené právě na tom snižování toho příjmu, ale zároveň si každý vlastně může vybrat to, co mu vyhovuje, aby netrpěl asi pocitem hladu, řekla mm -hmm. bych. Jo, jo, jo. Uh, jak, jaký ještě další byste zmínil, který jsou takový jako přijatelný nebo vhodný? Nebo, nebo na se bavit o žádných jako dietách celebrita v nějakých bezárech jako je celerová šťáva, ale fakt něco Ech. jako, co, co funguje? Uh, co funguje, tak uh, já bych tady chtěl říct, že naše dieta se nemusí nějak jmenovat, aby fungovala. A takže taková ta zlatá střední cesta. Já opravdu jako nejsem přívržencem toho, abychom drželi, abychom se škatulkovali do nějakého jednoho typu strahování, v pohodě je vyzkoušet jich více. Někomu opravdu může sedět třeba nějaká ta dieta se sníženým obsahem cukru, sacharidů, to znamená nějaký ten rozum low carb, někomu zase naopak může, může vyhovovat nějaká ta nízkotučná dieta, low fat a podobně. případně někomu může vyhovovat vegetariánství nebo v dnešní době i velmi populární třeba flexitariánství, což je takový ten, řekněme, méně striktní styl veganství a vegetariánství, kdy tam máme maso, ale nemáme ho na jídel, jídelníčku jak každý den, ale máme ho třeba jenom dvakrát, třikrát týdně maximálně. Takže Není to o té jedné dietě. Máme tady spoustu těch racionálních výžových stylů. Třeba středomorská strava ukazuje se podle studií, že tam máme nejvíce důkazů o tom, že středomorská strava je opravdu velmi zdravý, prospěšná, redukuje riziko srdečního nemocnění, diabetu, rakoviny, můžeme pomoci ní hubnout. Takže já, když bych měl tady doporučit jednu jedinou dietu, tak by to byla asi středomorská strava, ale je naprosto v pořádku si jich vyzkoušet více. Samozřejmě těch racionálních, neříkám, abychom tady zkoušeli nějaký extrémy a potom si prostě najít to, co pro nás uh, bude dlouhodobě udržitelné a co nám bude vyhovovat, co nám bude sedět z hlediska našeho genetického nastavení, z hlediska našeho životního stylu. Někdo prostě na to jídlo nemá tolik času, tak pro něj možná bude benefitem nějaké to předušované hladovění. A je to vždycky o tom, najít si ten svůj vlastní výžový styl, který bude sedět a ukazuje se, že ta dieta, která je dlouhodobě udržitelná, tak ta nám bude fungovat. Je to opravdu o té konzistenci. Tak ideální asi, když se to potom stane prostě životním stylem, když to nevnímáme jako nějaký omezení. Přesně tak. Tvořit si návyky, aby se ten, život, nebo ten, ten výživový styl postupem času stál tím životním stylem a ty návyky jsme inkorporovali do svého života. A pojďme na tu dětskou obezitu konkrétně, protože k tomu přišlo asi úplně nejvíce příběhů a dotazů. Já mám k tomu jeden takový uh, poměrně radikální názor, nebo je hodnocený asi jako radikální. Já si myslím, že za dětskou obezitu můžou uh, do největší míry rodiče a že je to v podstatě srovnatelné se zanedbáním péče, že když by to dítě bylo podvyživené, tak by se to řešilo, lékaři by ho posílali pravděpodobně do ozdravovny nebo by na rodiče poslali ospod. Hmm. Když je to dítě uh, obézní, tak je to pořád trošku vnímaný jako buď přesně, jak jsme zmiňovali, on z toho vyroste, anebo no, tak ono je to takový spokojený dítě, Mm, a připadá mm. mi, že v tomhle funguje hrozně dvojí metr. Jo, já s tím, já s tím souhlasím. Je to opravdu rizikový a je to ohrožení zdraví toho dítěte. A vychází to opravdu jako z největší části právě z té rodiny. To samozřejmě dítě, když je mu jeden rok, tak se nerozhoduje, co bude samo konzumovat, ale vždycky dostává tu stravu, co mu připraví ty rodiče. Takže tohle je obrovský problém. A vždycky by to mělo vycházet z té rodiny. Měli bychom mít příkladem, měli bychom se stravovat vlastně vhodně, zdravě i kvůli tomu dítěti, protože ho to může ovlivnit na celý ten jeho život. A tady já vždycky jako nechápu, když vidím, co rodiče dávají těm svým dětem. Často vlastně jim dávají nějaká fast foodová jídla. Já neříkám zase, když je to jednou za čas, když jim dají nějaký, nějakou sladkost, neříkám úplně fast food, ale když jim dají prostě zmrzlinu, něco takového, tak uh, proti tomu nic nemám, ale zase nemělo by to být v každý den a ty rodiče by s tím jako neměli ulečovat svůj život, protože to prostě je rychlý, protože to snadno dostupný a to dítě má jako radost, protože i třeba ty chuťové preference se formují už v dětství. Když těm dětem budeme dávat velmi sladká, velmi slaná jídla, tak je velká pravděpodobnost, že tyto jídla bude to dítě preferovat i v dospělosti. A potom to vyvolává další a další problémy a může to vést k těm vyšším rizikům těch chronických onemocnění, jako třeba diabetes druhého typu, obezita a nebo srdečně cévní onemocnění. Do jaké míry u těch dětí záleží i na kontextu, v jakým jim třeba tu sladkost povolíme? Mhm. Uh, jo, taky to hraje roli. A často se to dělá, nemělo by to dělat, a to je takové to odměňování dětí za nějaký úspěch nebo ty jsi prostě zvládl tady lékaře, zvádla si očkování, tak ti tady dám bombonek nebo nějakou tu sladkost. Opravdu tím jídlem bychom to neměli řešit, měli bychom to řešit něčím jiným, právě třeba ideálně tím pohybem, že slíbím tomu dítěti, že s nima půjdu třeba do jamparku nebo na lazeckou stěnu, to je úplně ten nejideálnější způsob, ale problém je zase tady v tom odměňování, že ti lidé se na to zvyknou a zase budou to mít spojeno s tím poctem odměny. Tady máme sladkou chuť, znamená to ten pocit odměny, budu se cítit šťastný. A potom je takový začervený kruh, kde opravdu ty dezerty vyhledává to dítě, ten adolescent, nebo i potom ten dospělý, i potom později, a bude to vyhledávat z hlediska toho, když třeba ve stresu, aby se uklidnil. A je to takový ten začervený kruh toho, toho přídání a nadměrné konzumace tady těch nevhodných potravin. No já teda vidím trošku problém v tom, že jako bombóny za odměnou mým dětem nejčastěji dávají buď přímo doktorky hmm. a nebo třeba učitelky ve školce. Jo, jo, jo. S tím se potom těžko to pracuje Je To s tou edukací, no. Možná jako by se ty tomu dítěti, že to není úplně to ideální, instruovat hlavně babičky, že jo, prarodiče obecně, aby, aby tohle nedělali, aby si zvolili něco, něco jako lepšího. Zase ale záleží na té frekvenci, když to stane jako Jednou za čas, tak to tolik nevadí, jako když je to velmi častěji. A ten návyk nebo ten pocit odměny potom vytvoří mozku takové ty okruhy a to dítě to opravdu má spojeno uh, s tím pocitem odměny a potom se to přenáší třeba do dospělosti. No, a, ale jak s těmi dětmi o jídle mluvit, aby jsme se nedostali do toho druhého extrému, že si k němu vybudují špatný ten vztah, mm -hmm. že vlastně budou tam mít naopak pocit viny, že to budou mít spojený s něčím negativním? Jo, jo. Jo, zase chápu. Je to to balancování na té hraně. Za mě je zase taková ta zlatá střední cesta. Nic nezakazovat, není tady tím stylem, nenálepkovat, nějakým způsobem dát si pozor i třeba na to, co tomu dítěti říkáme v tom kritickém věku. Typicky třeba v adolescenci, v dospívání, tak dívky, ale třeba chlapci jsou velmi citlivé na svůj hmotnost, na vnímání toho svého těla. A Jedna špatná poznámka, jedna špatná věta, často právě třeba od rodinného příslušníka, kdy to dítě si to samozřejmě bere jinak, než od těch cizích lidí, tak může potom zvýšit riziko poruch příjmu potravy. A takže je to velmi, velmi potom zásadní naučit se s těmi dětmi, s těmi adolescenty, potom komunikovat o té výživě. Jít prostě příkladem, mělo by to vycházet zase z rodiny, už od mala je prostě učit na ty vhodné varianty, ale nic jim třeba úplně nezakazovat domů to třeba nekupovat, ale že zase jednou za čas to dítě dá nějakou tu sladkost, nějaký ten fast food. Nevadí to tolik, ale vždycky bychom měli se s tím naučit jakoby pracovat a aby preferoval, aby to dítě preferovalo ty vodnější potraviny a vést je k tomu, že tohle mu třeba pomůže z hlediska jeho výkonu ve škole, z hlediska sportovního výkonu, vysvětlovat, co je zdravé nebo co je vhodné, jak, jaký smysl má ovoce, zelenina, Uh, jaký smysl nebo uh, jaký nezdravý nebo nevhodný efekt mají třeba ty průmyslové zpracované potraviny, sladké nápoje, energetické nápoje, mluvit prostě s těmi dětmi o tom, aby vlastně věděli, co je dobře a co je špatně a úplně nedemonizovat nebo nebýt úplně tak striktní, nechtít potom dítěti ve 100% případů, aby jedl správně, protože většinou to potom funguje tak, že ty děti, když potom jdou do školy, tak oni si potom častěji budou zase kupovat ty nezdravé varianty, protože doma to nemají, neznají to a bude to zase jako spíše negativum. Takže taková ta zlatá střední cesta je za mě asi jako ideální i tady v tom. Co je třeba uh, pro dítě, řekněme, na prvním stupni do deseti let, jako ideální svačina do školy? Já totiž s tím strašně bojuju každý den. To je moje nejméně oblíbená činnost, příprava svačin. Už mm -hmm. jsem fakt v koncích, tak pojďte mi říct, co jim mám Aha. dávat. Je dobře, že to děláte, že ty, ty svačiny připravujete, protože v dnešní době to není běžné. Často rodiče dětí jim dají prostě tu stovku, ať si něco koupí v automatu nebo v školním bufetu. Fakt. I když jo, jo. jo. Takhle, takhle to často bývá, no že rodiče na to nemají čas, buď ty děti si musí tu svačinu připravovat sami, což často neudělají a potom se samozřejmě takhle kupují ty nevhodné věci, i když zase z hlediska té pomockové vyhlášky se to stravování ve školních zařízeních zlepšilo, ale Barla je třeba nějaká sámoška, nějaká večerka, tak to dítě místo toho školního bufetu nebo toho automatu půjde tam a tu nezdravou nebo nevhodnou potravinu svačinu tam také potom jako koupí. Takže je skvělé, že ty svačiny připravujete a za mě zase záleží jako na chuťových preferencích. Za mě taková ta ideální komplexní svačina by byla třeba nějaké to celozrné pečivo, namazané nějakou třeba lučinou, na to nějaká šunka, sír, a prostě zdroj, zdroj bílkovin a k tomu třeba nějaké to ovoce a zelenina. Jablíčko, banán, nějaká ta okurka, šedé rajčátka, záleží vždycky, co tomu dítěti prostě chutná. Tak super, tak dneska jsem v topu. <laughs> Když se bavíme ještě o tom vlivu rodiny a těch projevech do dospělosti, jak ten rodič má poznat, kdy už je ten problém a má to řešit. Protože mě se v inboxu sešlo poměrně dost zpráv, který zmiňovaly děti kolem 12-13 let, hmm. které mají třeba víc než 100 kilo. Pro mě, když si to čtu, je vlastně jako nepochopitelný nebo nepředstavitelný, že to někdo nechá zajít až tak daleko. Na druhou stranu, jako rodiče, máme nekonečný prostor, kde udělat chyby a fakt se to někdy těžko jako všechno manažuje. Tak jak, jak, jak na to koukat? Jak to dítě vlastně si nějak zhodnotit, nebo i sebe vlastně, a poznat, kdy už začíná problém a mám ho řešit třeba s odborníkem? Uh -huh. U těch rodičů je to celkem obtížné, protože oni jak s ní dítem eh, v podstatě jako jsou vedle něj pořád, mají ho na očích, tak ono jim to tolik ani nemusí přijít potom, že to dítě eh, je obézní nebo že něco špatně. Je. Ale samozřejmě měli by být vlastně sebekritičtí a uvědomovat si i tohle, měli by být objektivní, měli by poslouchat i třeba názory jako okolí a když třeba někdo jim v dobrém smyslu říká, že mu se třeba pomoct, že to dítě už je prostě obézní, že má problém s nadváhou, tak by to možná měli začít řešit, ale vždycky ten primární záchyt by měl být ze strany toho pediatra. Měl by se tam sledovat růstové křivky a od těch pěti let u těch dětí se potom sleduje percentil z hlediska BMI. Takže když to dítě je nad 97. percentilem, tak potom vlastně už trpí tou dětskou obezitou. Nad těch 90% percentil, tak to je vlastně už nadváha. A takový ten red flag už bychom měli spozornit v tom případě, když nám vyjdeš do to dítě je nad 85. percentilem. To znamená, že už má blízko k té nadváze. Co to ty percentily jsou? Jsou to zase nějaké tabulky, kdy sledujeme to BMI u těch dětí na 5 let a porovnáváme je s obecnou populací. Ale ne v dnešní době, ale někdy v minulém století, když se tady ty tabulky dělaly a tam opravdu na těch, řekněme, když jsme vzali ten typický vzorek dětí, tak na 100 dětí byly tři obézní děti. Dneska už to mnohem více. Dneska podle těch aktuálních dat z roku 2021, tak je to zhruba 16%. 16% dětí má opravdu obezitu, to znamená je na tím 97. Takže v minulosti to bylo opravdu, že v toho z toho zorku 100 dětí tři byly obézní, dneska už těch 100 dětí je to 16 a více. Takže to je vlastně ten obrovský problém. A tady ten trend je opravdu velmi, velmi rostoucí, velmi rychle rostoucí. V roce 2016 ta dětská obezita, ta její prevalence byla kolem 10%, lehce po 10%. Teďka už je to nad 16%. Takže ty data jsou velmi, velmi jako negativní a ukazuje to ten negativní trend, že prostě ty dětské obezity jako přibývá. Takže abych jenom to shrnul, měl by to zachytit praktik, vlastně dětský pediatr, a pediatr a měl by potom vlastně postupovat podle toho a odeslat to dítě třeba na dětskou obezitologii k A ten, ta léčba by vždycky zase měla být multidisciplinární. Měl by tam být i třeba psycholog, měl by mě pracovat s tou rodinou, s tím samotným dítětem. Nedávají se tam klasické redukční diety, ale spíše se zase pracuje s těmi návyky, aby to dítě třeba udržel to stabilní hmotnost, ale tím, že prostě roste, tak to BMI jde potom dolů a měli bychom právě pracovat hlavně s tou rodinou, kdy většinou ta obezita je samozřejmě, vychází z té rodiny. Do jaký míry tohle to ovlivnil covid? Nebo ať se nebavíme totiž jenom o té stravě, ono to u těch dětí bude určitě i o pohybu, protože já, když jsem byla malá, dala jsem se prostě, já nevím, čokoládu nebo něco, tak jsem potom šla nejspíš na 4 hodiny odpoledne někam lítat ven a ty děti se teďka na 4 hodiny sednou k iPadu nebo k televizi. Jo, jo, jo. Jo, zase, je tam, hraje tam roli více těch faktorů a ten jeden z těch zásadních faktorů je ten pohyb, ale ten primární faktor je vždycky ta strava. Je to opravdu o tom jídelníčku, prostě tu špatnou stravu, ten špatný jídelníček nepřecvičíte, pokud nejste nějaký vrcholový profesionální sportovec, který má doufázové tréninky, nebo pokud to dítě nemá prostě doufázové tréninky, nějaký třeba na nadějný hokejista a podobně, tak tam potom ta strava může být více volnější, samozřejmě těch kalorií tam více, ale oni to opravdu kompenzují tím uh, pohybem. A ty obecná doporučení jsou taková, že děti by se měly hýbat minimálně 60 minut denně. Ale samozřejmě čím více, tím lépe v tom dětském věku. A já si taky pamatuju, že já jsem byl pořád jako venku, když jsem byl, když jsem byl malý, pořád jsme jako hráli fotbal a podobně. A teď je to opravdu tak, že děti často sedí u počítače, nepomohlo tomu ani covid, lockdowny, výuka doma a další faktory, které se na tom samozřejmě podílí. A můžeme očekávat ten trend dětské obezity, že se bohužel bude ještě jako zhoršovat a vyvíjet k tomu negativnímu. Ale ten pohyb je, je velmi jako další zásadní faktor, který to může vlastně zlepšit. A i třeba z hlediska těch metabolických rizik. A v dnešní době se už ukazuje to, že paradoxně třeba ve městech jsou hubenější děti než třeba na těch vesnicích. A je to celkem zajímavé, protože bychom možná čekali opak, ale takhle to bylo v minulosti. Ale teď už to neplatí, protože na těch vesnicích už každé to dítě má prostě tablety, má počítače a není tam tolik toho, co dělat, není tam to vyžití. Takže pokud rodiče nejsou progresivní nevozí je 30 minut do toho města na ty koníčky, tak oni většinou ty děti v té vesnici vlastně tam nic nedělají, tráví tam vlastně doma u počítače vlastně ten čas, sedí, nehýbou se a města jsou na tom lépe, protože tady je pořád spousta věcí, co dělat i pro ty děti. Jsou tady dětská sportoviště, jsou tady parky, kam můžeme chodit, jsou tady, je tady spoustu jako těch volnočasových aktivit, které ty děti můžou dělat a obecně i Lidi ve městech jsou vzdělanější, mají vyšší třeba příjmovou kategorii, takže často ty děti vozí na ty kroužky, na ty koníčky, na tu atletiku, na ten basketbal, na ten fotbal, takže ty děti ve městech jsou méně často obézní. Myslíte si, že nějaký výrazný rozdíl v tom může udělat školní tělocvik? <laughs> Moc ne, jenom velmi minimálně. Zase ten samotný pohyb, když to vezmeme, když to dítě má ten tělocvik třeba dvakrát týdně, tak ten výdej tím pohybem z hlediska toho tělocviku je opravdu jako velmi zanedbatelný. Takže tady v tom smyslu ne, že by to nějakým způsobem zvyšovalo signifikantně ten výdej energie, ale může to pomoct tak, že když třeba ten tělocvikář je opravdu dobrý, progresivní, tak může spíše vést ty děti k tomu zdravému pohybu, může jim ukázat vlastně ten pohyb, jak se to dělá správně, že to vlastně může bavit, nějaké ty kolektivní čové hry a podobně. A je potom vyšší pravděpodobnost, že to dítě, když třeba chodí na fotbal s těmi spolužáky ve škole, tak s nima zajde potom i po škole na nějaký ten fotbálek nebo na ten basket a zahraje si to s nimi. Takže spíše tady v tom smyslu. Naše děti mají třeba ve škole takový ten projekt, že každý měsíc mají trenéra na nějaký jiný sport, že se každý měsíc seznámí vlastně s nějakým jiným sportem, což mě přijde super. Mm -hmm. Protože i děti třeba z rodin, které nejsou sportovně založený, můžou najít něco, co je bude bavit a k čemu se třeba budou chtít potom věnovat. Ale ta realita na většině základních škol se bude teda trošku jiná. Jo, jo, jo. Tady to je, tady to je přesně skvělý, to je ten dobrý, pozitivní příklad, jak ty děti můžeme ovlivnit, že si prostě vyzkouší ty sporty a pak si najdou to, co je baví, a u toho třeba zůstanou a pomůže jim to i z hlediska toho je jejich zdraví a z hlediska té jejich váhy. Ať skončíme nějak optimisticky. Kromě toho, že teda obezita roste, obezitogenní prostředí je čím dál horší. Je něco, co je lepší? Je něco, co nám dává nějakou naději, že se ta křivka jako zvrátí? Yeah, wow. Ne, neskončíme pozitivně. Přemýšlím, no. no já, jsem, já jsem jako optimista, já věřím, že dojdeme do nějakého bodu zlomu, že ta křivka nemůže růst do nekonečna a potom se to prostě změní. Ať už to budou třeba nějaké vládní iniciativy na populační úrovni, nebo právě ta edukace obyvatel, lepší životní styl, přizpůsobíme více to prostředí. V dnešní době už probíhá spoustu projektů, které jsou velmi účinné a ty ukazují to, že my když přizpůsobíme to prostředí třeba v těch městech, uděláme tam parky, uděláme tam cyklostezky, sportoviště, tak to potom vede k těm pozitivním věcem, že ty, ti lidé i děti začnou více sportovat. A zlepší se ten jejich životní styl, zlepší se to jejich zdraví. A plus tady máme i velmi pozitivní vědecký výzkum, kdy v dnešní době jsou velmi pokročilé možnosti terapie té obezity i z hlediska léků, které jsou zase často demonizované, ale ani ty injekce, o kterých se často dneska mluví, jako je třeba Saxenda a podobně, jsou to tzv. GLP, jedna inhibitory, inkretínová analoga obecně, tak to není žádná jako zkratka, není to Žádná kouzelná hůlka, kterou bychom proměnili ty lidi z nich na ty vůzoká hubené, ale je to tak, že ti lidé stejně musí dodržovat ten zdravý životní styl, musí být v kalorickém deficitu, musí se hýbat, musí dodržovat ten jídelníček, spánek a podobně, ale tyto velmi pokročilé léky jim v tom potom pomáhají, že oni působí. I centrálně nepůsobí třeba jenom na jejich tělo, ale působí i centrálně, že snižují pocit hladu a zvyšují pocit citosti, a ti lidé potom začnou prostě přirozeně hubnout, dokud ty léky samozřejmě berou. Ale je to vždycky o té soustavné práci, nic zázračného ještě na obezitu nemáme, ale možná v budoucnu zase ten výzkum je velmi pokročilý a, a já jsem tady v tom jako optimista, že opravdu jako najdeme ty cesty, jak ať už třeba přes ty. A přes ty doporučení, přes tu edukaci, možná i přes ty vládní restrikce, možná i z hlediska změny toho myšlení na té populační úrovni, ať už třeba přes ty léky, takže najdeme cestu, jak naopak vlastně tu křivku zvrátit, aby se pořád, ne, aby pořád, jako nerostla, ale aby se to pomalu začalo jako snižovat, takže já jsem v tomhle jako optimista. Máme začátek roku, lidi se dávají spoustu předsevzetí. Tak jaký byste třeba dal nějaký základní, dva, tři typy, uhum. aby se v tom novém roce zlepšily z hlediska životního stylu? Jo, jo. Tak zaprvé uvědomit si, že to není opravdu o těch extrémech, ale je, je to o těch postupných krůčcích k tomu lepšímu a zdravějšímu životnímu stylu. Musíme si uvědomit, že to, že jsme obézní, tak ty nadbytečná kila, těch 20-30 kilo navíc, jsme nenabrali taky za jeden měsíc nebo za pár týdnů. A proto i třeba ta změna životního stylu může být postupná a je to opravdu o těch malých změnách, které přidáváme. Opravdu na začátku stačí, že třeba snížíme porce těch příloh, že nebudeme jíst třeba tak často, pozor na nějaké svačinky každou hodinu, dvě a podobně. A ke každému jídlu můžeme třeba přidat nějakou tu zeleninu, a nějaké to ovoce, začneme více pít, začneme více pít třeba před jídlem, to potom omezí ty kalorie, co přijmeme potom v tom dalším jídle, protože se budeme cítit více sytý a méně hladový. A když zařadíme tady ty změny, vyřadíme třeba sazené nápoje tím cukrem, s kaloriema a podobně, tak většinou tady ty změny vedou k tomu, že přirozeně začneme hubnout. Takže nemusíme dělat žádné jako extrémní změny, nemusíme držet žádné jako hladovky, nemusíme, nemusíme držet žádné jako půsty, detoxy a podobně, ale je to opravdu o, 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 o těch návicích a o těch malých změnách, co každý den děláme. A potom velmi pozitivní je, že když zhubneme jenom 5 až 10% své hmotnosti, což je opravdu jako pár kilo většin lidí, tak velmi významně redukujeme ty metabolická rizika a to až třeba o 50%. Takže tady velmi malé změny potom vedou k obrovským výsledkům, což za mě je velmi pozitivní. Jinými slovy, je prostě lepší aspoň s něčím začít, než se na to rovnou vykašlat z obavy z nějakého neúspěchu, když se nastavíme na realistické cíle. Tak. A ten nejlepší čas, kdy začít, je právě teď. <laughs> Nemusíme čekat úplně na, na nový rok, na prvního ledna a podobně, ale začneme klidně teď. Super, tak moc děkuju a ať se vám daří. Já díky za pozvání, moc jsem stoužil.